Toto video ukazuje, jak stáhnout a používat aplikaci Anny na vašem zařízení. Aplikace vám umožňuje zaznamenat informace o pečovatelce a odpracovaných hodinách, být v kontaktu s agenturou, dostávat další informace o své práci. Chcete-li si aplikaci stáhnout do svého mobilního zařízení, přejděte na domovskou obrazovku a otevřete obchod Play. Vyhledejte aplikaci Anny. Při hledání buďte opatrní, protože se píše se 3 N. Stáhněte si aplikaci a poté zavřete obchod Play. Nyní se rozhodněte, zda se chcete přihlásit pomocí e-mailové adresy a hesla, nebo pomocí SMS. Pokud máte registrovanou e-mailovou adresu, proveďte následující kroky, otevřete svou e-mailovou schránku. Vyhledejte e-mail o vytvoření hesla, který jste předtím obdrželi od Anny na svou registrovanou e-mailovou adresu. Klikněte na odkaz v e-mailu a nechte internetový prohlížeč otevřít formulář pro vytvoření hesla. Zadejte vlastní heslo a pro potvrzení jej zopakujte. Je důležité, aby zadané heslo obsahovalo velké písmeno, číslici a speciální znak. Bez splnění těchto podmínek systém nové heslo nepřijme. Stiskněte zelené tlačítko Speichern. Nyní přejděte na domovskou obrazovku a najděte ikonu Anny. Klepněte na ni. Zadejte e-mailovou adresu a dříve vytvořené heslo a klikněte na zelené tlačítko Einloggen. Nyní můžete aplikaci používat s vaší e-mailovou adresou. Pokud nemáte registrovanou e-mailovou adresu nebo jste ještě neobdrželi e-mail pro vytvoření hesla, použijte přihlášení pomocí SMS. Otevřete aplikaci Anny a na přihlašovací obrazovce klikněte na slova mit SMS Einloggen. Zadejte přesný kód země a telefonní číslo svého mobilního telefonu. Je důležité zadat předčíslí a telefonní číslo přesně, jinak neobdržíte kód potřebný pro vstup. Jedná se například o +420 pro česká telefonní čísla. Po zadání telefonního čísla stiskněte zelené tlačítko Code Senden. Poté obdržíte SMS se 6místným číslem, které je kódem pro přihlášení. Otevřete své zprávy, skopírujte si kód. Na přihlašovací obrazovce zadejte nebo vložte kód do pole Kód. Po zadání kódu klikněte na tlačítko Einloggen a vstupte do platformy. Chcete-li změnit jazyk, stiskněte ikonu nabídky v pravém horním rohu. Nyní vyberte Einstellungen a poté požadovaný jazyk a stiskněte zelené tlačítko Bestätigen. Nástroj pro správu zákazníků je nyní připraven k použití. Stačí otevřít aplikaci na domovské obrazovce. Děkujeme, že používáte náš produkt.